Čau, já vás vítám u nového videa a dneska jsem zase v Bike Parku Kálnica. Teď jsem tady s Adamem Semerákem. Semiš in the house. A na rozježdění půjdeme tady na trať Funny Enduro. Našli jsme tam nějaký trojáky, nějaký gapy, takže to by mohlo být zajímavý, takže zkusíme tam něco najít. No a pak budeme dál prostě jezdit klasický shred v Kálnici. Takže první gapík, který jsme tady našli, je to takový troják. Hnedka skoro na začátku toho Funny Endura. A tady je takovýhle malý dvojáček. A tamhle na konci ještě další boule, takže dá se to skočit celý jako jeden skok. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, osm, devět. Asi tak 9 metříků, ale myslím, že to bude snad v pohodě. Tak pojďme zkusit tenhle stén jako první. Dobrý, tak to zafungovalo na začátek a jdem se podívat na něco dalšího. Posunuli jsme se tady dolů na tuhle novou část Funny Endura. A tady jsou tři takovýhle dvojáky, tak to zkusíme projet celý manuálem. Na velkém celopéru je to samozřejmě docela těžký, protože to chodí do těch zdvihů a tak, tak uvidíme, ale myslím, že je to datelný. Tak Semiš první, pojď. Ale ne. Kuba první. Yes. Na jedničku jak nic. Pojď. No, pojď, pojď, pojď. Yes. Woohoo. Dobré. A hnedka tady z téhle druhý dvojboule se dá udělat transfer tamhle do té klopky dolů. A možná z té další klopky ještě vlastně tam dál, takže tohle to zkusíme. Tohle myslím, že je lajna motejla tady, ne? Je to motejla, no. Motejlovina. Motejlovina, odpaňovačka. Hele, to je docela dobrý, to se mi líbí, to mě baví. Mám ještě upgrade. Yeah! Woo! Free ride! Yeah. Tak jsme sjeli asi o 30 metrů dál a máme tady motejlovu lajnu číslo 2 a vypadá to takhle, jo. Tady je taková klopenka, taková polozdechlá a tady je masivní boule, jo. Takže záležitost se má tak, že chcem zkusit to odpálit z té klopenky do té boule. Ne! Jau! Ne! To mě pěkně protáhlo teda. Tak nevím, jestli tohle to neskončí nezdarem teda. To je hnuj. Jo! Tak co, počítalo se to? Já myslím, že jo. Jel jsem jako rychle. To ne, že ne.
Můžem? Jedem, jedu za tebou. Hele, a nebylo by to video skálnice, kdyby jsme si nedali naší nejoblíbenější trať Big Vito. Yeah! Yeah! Dobře! Yeah! Hmm. Dobře, Domáňa. Výbuch. Yeah, brab. Taky ne. Tak ne. Tak nechal uníst. A Semiš vám teďka ukáže, jak se pořádně brabuje. Je tady taková malá zatáčka za tím step-upem. Myslím, že docela ideální na to. Ale nevím, jak to tady v Kálnici dělají, protože od toho, co jsem tady byl naposledy, což jsou nějaký 3 týdny, něco takového, tak tady vyrostla zase nová lajna, přímo tady vedle vleku. Lajna plná skoků, jak tomu tady říkají, airlina. Takže půjdeme se na to podívat, půjdeme to vyzkoušet, zatím jsem to nejezdil. Je to hodně z kopce, takže předpokládám, že se tady asi bude trochu brzdit, ale vypadá to dobře. Jsou tady různý skoky přes druhou lajnu, zatáčky. Vypadá to dobře, tak pojďme to vyzkoušet. Tak jedem. Tak se na to pojďme podívat. Tady hele, zpomal, takže pomalu na to. Stepdownek. Jo. Jako musí se tady brzdit, je to prostě z kopce. To je jasný. Ale jo, tohle je dobrý. Tohle je dobrý skok. A tady trošku zavřený víc, než jsem si myslel. Corner, hustej, yeah. Co tady? No, to už je celý. Ale jako, ale super novinka. Cením, že tady tak rychle udělali prostě jakouhle novou lineu. Tady tam nějaký zbytky starý duálky a tohle je zábavný. Ještě na závěr, na večer je tady docela velká parta lidí, spoustu kámošů, takže dáme ještě pár party trainů, takže nějaký pláčky tady na té nový lajně. Jdete, jdete, party train! Ja, obluj! Party train! Yeah! Dobře, suji! Pojď, boost! Boost! Tak jo, zježdění je to pro dnešek už všechno a já teďka stojím na slopestyleový trati. Je to ta trať, kterou jsme tady loni na podzim začali stavět spolu s Teodorem a je to to, proč vlastně tady v Kálnici jsme zpátky. V příštím týdnu tady na tom budeme makat, takže doufáme, že během toho týdne se nám podaří
tady dodělat všechny překážky aspoň do nějakého provizorního stavu a doufáme, že co nejdřív budeme tuhle tu trať schopný otestovat. Tak jo, to je asi už úplně všechno z dnešního videa. Doufám, že vás to bavilo a příště se budu zase těšit na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!